Vítejte v Brně. Hledáte nemovitost k investici nebo prostory pro vaše podnikání? Nacházíme se téměř v centru Brna na ulici Hybešova, kde vám pro vás nebytový prostor o velikosti 41 metrů čtverečních, pro váš barbershop, obchůdek nebo bistro. Pokud se vám nabídka líbila, ozvěte se mi a domluvíme si termín prohlídkového dne. Budu se tu na vás těšit.